viděla Malíka, včera se tam vytočila jenom, to je úžasná teda. On je strašně zvláštní ten její páneček, on je takovej hrozně jako to nevím, já už teď nemám. Malíka, to byla taková ta jedna holčice, ona se vracela a ona byla na operaci, ona měla urvaný ten patní trn. Aha. To jsem nikdy nevěděla. To je tady kokos. Tady to. To je vlastně pata, to je pata. A ona to měla úplně urvaný a prostě vůbec neléčený a ono to nějak jako, prostě se tam zapoužilo, srostlo, ale s tím, jak si potom oni vrátili ten pán, že nějak prostě práce v Německu a rozešel se prostě s manželkou a tak já se tak fotím, jak to robí. Tak, že prostě nemá se o někdo postaralo, protože dneska žít nemůže, tak se vracela a šla vlastně do dočasku v Helence Chaloupkové. No a tam se jí prostě proběhla po zahradě, protože to nebyla zvyklá vlastně celou tu dobu běhat po zahradě. A vždycky, když jste si ale odpočinuli, tak byste ale mohli ještě taky jako jedno kolečko. No a tak začala kouhat na to. Začala řešit, za 20 operace, takže ty mnohdy to teda jako zaplatili a hledala se páneček, kdo by byl ochoten si